Dominika Hašková. Dobrý večer, Dominika Hašková je zpěvačka, to jste poznali? Ještě a sice nás bude reprezentovat na Eurovizi v Turínu v květnu, v polovině května, na finále Eurovize. No, jestli se dostanu do finále, tak ano. První semifinále, pak až je finále. Já přeskaku, abychom to zkrátili. Eurovize, co člověka přiměje jít do Eurovize? Já jenom řeknu na začátek, já když se budu blbě ptát na, jako na slova a tak, tak to jenom protože neumím dost dobře česky, takže jsem trošku nervózní. Já taky ne. Takže ještě jednou, co mě přijde. Přimělo, jako, proč jsi se rozhodla? Proč jsem se rozhodla? Jasně. Když tak, ale že byl v Americe, on mi říkal, že bude překládat. Tak no problem at all, you know. Má skvělý kalifornský přízvuk. Já? Ano. Já? No problem at all. Studoval u Hewlitta. Kde? Na Hewlitt University, to je kopírka. Já to nechápu. To nevadí. Okay. A on tam byl v 90. letech, to jsi ještě nebyla na světě. No, malá byla. 5 let. Takže proč jsem se rozhodla? No, protože tak ta Eurovize tady, takhle, ve světě se na ní dívá asi 183 milionů lidí v loni, což je asi o 170 milionů víc, než se dívalo letos na předávání cen Grammy. Jinými slovy takhle, dívá se na ní celý svět, kromě Čechů, který mají takový jako... Tak proto se ptám, co tě vlastně... My jsme se k tomu dostali, protože jak byl covid a nehrál se mezi lidma, tak jsme měli koncert s klukama z Lake Malawi, který ano. Vlastně byli v Eurovizi asi 2-3 roky zpátky. A prostě jsme jeli do Brna, měli jsme koncert pro... Prostě online koncert jsme měli a nějak jsme se o tom bavili, jaký to bylo pro ně a tak. A říkali jsme si, že bychom mohli zkusit poslat demo, tak jsme poslali 3 demíčka. Jo. A potom nám zavolali, jestli chceme být v Eurovizi, nebo jako ve finále, český finále Eurovize. A šli jsme do toho. A vlastně my jsme si mysleli, že vybrali úplně jinou písničku, než jsme chtěli vlastně. My jsme jako doufali, že vyberou jednu z těch 3. Jo, jo, jo. A nakonec vybrali tu Lights Off, se do tam jedem. A potom jsme ji dokončili v studiu, jak bychom si jako představili, jak bychom to chtěli mít. No a potom lidi hlasovali a vybrali nás. Já musím říct, že Aleš moderoval 2015. Ano, ve Vídni. Komentoval ve Vídni. To je ten jeden z těch Čechů, který má Eurovizi rád. Proč mi to má takový jako negativní vztah? Já ti vůbec nevím, ale je zvláštní, že jsme se s tím potýkali už tenkrát. Přitom máme tolik jako dobrých reprezentantů. Karel Gott nás třeba reprezentoval, respektive reprezentoval jako první, když vystupoval v Eurovizi, tak reprezentoval s písní 1000 oken Rakousko, tuším. No, neuvěřitelný. A kouká se to fakt jako, tam když člověk přijede, tak má člověk pocit, že je na opravdu akci světový úrovně. A tady u nás, a co? Co? Nevím. Tak kdyby si vyhrála, tak asi nebudem říkat, a co? No, kdybych vyhrála, to ne, ještě... Takhle, zaplať pánbu, že nemůžou ty Češi hlasovat pro toho našeho interpreta, že jo? Jako myslíš, že by měl záporní hlasování? Že by měl přesně tak, jako... Která? Češka? Minus, nevím, no. Ale byl to pro mě teda fakt jako zážitek. Pamatuju si, že jsem dvakrát jsem tam močil do petlahle. To je... To mám očekávat? Že ne, to... To je jako dobrá rada, co s tebou? Vás je to... spíš pro toho televizního moderátora, protože my jsme měli ty moderátorské kabinky až úplně u stropu v té hale a záchody byly dole. To znamená, že během jedné písničky se to jako nedalo stihnout a já jsem musel mluvit po každý té písničce. Takže jsem prostě... A byl to 4-hodinový, 5-hodinový přenos a já jsem teda prostě to během té jedné písničky, myslím, že to byl... Takový makedonský zpěvák, kdy jsem prostě řekl, nedá se nic dělat, kamaráde, vypnul jsem si ten mikrofon a prostě jsem tam spustil, no, prostě... Jako jinak je to dobrá soutěž. Je to výborná soutěž, no, ale dlouhý to je na pozornost, samozřejmě. Pro dyslektika neudržitelný pozornost. Neudržitelný. Třeba ty jsi obrečela, že když jsi postoupila? Ano. Jako vyloženě? Opravdu, jako... Vyloženě slzy vyšly z mých očí. To jsi řekla krásně.
A no a ta písnička, ta vás napadla na nějakým My jsme byli na songwriting campu tady v Čechách. Ano. V létě, minulý léto. Ano. A vlastně jsme byli, nás dali do, ne, do grupy, to je to divný slovo. Do skupiny. Do skupiny, byli jsme ve skupině, já, Ben, můj klavírista, který tady potom bude, jedna Angličanka a ano. jeden další Nor. A vlastně ten den jsme měli na to 9 hodin napsat písničku, nebo třeba i 2, nebo 3, kdyby jsme to stihli. A napsali jsme jednu písničku pro tu Angličanku a měli jsme ještě nějak 3 hodiny, tak jsme si řekli, že je to jednoduchý třeba napsat nějaký EDM-ko, prostě nějaký dance track, protože to je prostě, nevím, sloka, tuc, potom nějaký drop, buf, no dobrý, já to vysvětlu divně. Je to povědět, ale mě zajímá, jak napsat písničku. A, no, a prostě nějaký sample a tak, a že to jenom bude takový, jako ne pro, vůbec jsme neměli jako v hlavě, že to bude pro, jen tak pro sebe, jako prostě taková sranda, no a to jsme teda nějak napsali jako tu kostru písničky za 3 hodiny. A což se nám nikdy jako nepovedlo, to bylo jen takový, asi kvůli tomu, že jsme se na to tolik nesoustředili jako do hloubky. No a to bylo jedno z toho, co jsme vlastně poslali. A potom takže jsme to dodělali. Takže jestli chcete na Eurovizi, jen tak bum a je hotová písnička. A jede se na Eurovizi. To je zrovna. No a ty si pak pojmenovala svoji kapelu We Are Domy. Jako ne, že my jsme domy, jako od Dominiky. Jako my jsme všichni domy. Ne, bylo to tak, že já když jsem studovala, já jsem kluky potkala ve škole v Anglii. Ano. A my jsme dali tu kapelu dohromady s tím, že já jsem jenom potřebovala závěreční zkoušky udělat jako v druháku. A ten učitel mi řekl, jako, no a potřebujete nějaké jako kapelní jméno nebo jméno, nevím, cokoliv, prostě tam musíte mít. A já jsem ani nevěděla, že budeme pokračovat jako kapela, takže jsem jenom řekla, OK, dáme tam prostě jenom moje jméno, je to jedno, je to jenom prostě pro školu. No ale potom jsme začali vydávat hudbu a pořád to bylo Domy, což je pěkně blbý, protože nějaká metálová kapela, co se jmenuje Domy, je prostě několik Domy ve světě a prostě to nebylo dobrý pro Spotify a pro statistiky a tady ty věci, aby nás mohli lidi najít na internetu. No a asi 2 roky jsme hledali nějaký jméno, ale on to není vůbec jednoduchý. Jako co najít název pro kapelu. Přesně tak, jako, ale potom jsou jako kabáti, kabát, nevím, tak jako. Ne, do toho skočím. Aleš měl kapelu Drážní těleso. Je to vůbec, jako není snadný najít pro kapelu dobrý název. Není to snadný. Jako We Are Domy, vedle toho, no. Super. No, tak prostě jsme to nakonec udělali tak, že jako my jsme jsem Domy. Jsem zpěvá z kapely Drážní těleso. Ale jako, no, já nevím, jestli to zní tak jako egoisticky, protože to je pořád jako o mě, ale on to tak vůbec nemá být, měl to být, aby jsme prostě byli vidět, že jsme kapela. Tak když o nás lidi psali, tak pořád to bylo jako, že to je všechno o mě, ale ono to není jenom o mě, protože společně děláme tu hudbu. Je to prostě tak a už to prostě měnit nebudeme. Ale já si myslím, že to je takovej trend, jakoby to jméno tam do toho dává. Já myslím, že to má Jason Derulo, ne? Že dává do každý svý písničky svoje jméno. Jo, Jason Derulo. No, vždycky, jo. Prostě, jo. A není to jako, nebejvalo to, že by třeba Vondráčková zpívala. Hey. Ano, chytila jsem na pasece Jelena, protože jsem Vondráčková Helena, že jo? To není špatný text. Ne, ne, ne. Co jsme zpívali jako děti. No. Ne, no, tak jenom, že to není, že to jméno je dobrý, já bych, dneska je to trend, já bych to tam jako smrkal. To by byla cover verze. No. Ne, já myslím, že jste to takhle udělali. Dobře, no, a ty hráš příště s 2 norskými muzikanty. Ano. To, že se domluvíte, to chápu, ale to, že jste se přestěhovali kvůli covidu do Čech, to už chápu mín. Ano. Ale to pak jsem se dočetl, že to bylo proto, že oni mají rádi Popelku. Taky a pivo levný. Jo, takhle. Pojedem do Čech, tam je levný pivo? Jo, a a Popelka přesně, v originále. Přesně to takhle bylo. Nebo mám říct tu správnou verzi. No. Řekni, jakou chceš. No, bylo to tak, že my jsme dokončili školu v Anglii, chtěli jsme jet do Londýna, ale my jsme všichni pracovali mezi lidma, takže potom, jak byl covid, tak jsme prostě neměli peníze. A aby jsme se přesvali do Londýna, to by nás úplně jako zničilo finančně. A už jsme jako nestudovali a nevěděli jsme, co dál. A vlastně v Čechách jeli festivaly, když to jako, když byl lockdown v Anglii, těžké. Jako my jsme jenom mohli vycházet 1 hodinu denně v Anglii. Ale jako my jsme vlastně spolu bydleli, takže to bylo na jednu stranu jako pěkný, že jsme mohli spolu hrát denně Monopoly a tak skládat. Všichni tři pohromadě jste. Jo, my jsme spolu bydleli, no. Takže ten lockdown jsme prožili spolu v Anglii a potom jsme si říkali, OK, tak teď už nám skončí tady rent, sakra, skončí pronájem. Nám pronájem, děkuji. A
A Dana Hábová, koukám. No jistě. No a co dál? A já jsem říkala, no tak v Čechách je všechno otevřený a třeba bychom se mohli zahrát nějaký festivaly a tak. A ještě a v tu dobu jsme měli bookingovou agenturu a oni řekli, jo, tak my vám najdeme nějaký koncerty, tak jsme jeli. Přestěhovali jsme se do Čech a všichni jsme dostali covid a měli jsme... To jsme přijeli z Anglie. No, ne, asi až v Čechách jsme to dostali a kluci ještě neměli jako v tu dobu kde bydlet, takže jsme měli covid a teďka jako co s klukama a máma, jako no tady nebudou, a, což jsem jako chápala, že dobře, jako, to je jasný. A takže my jsme šli všichni do Pardubic, protože tam mají rodiče dům a tam jsme měli 23 dny jsme tam trávili společně, jako že jsme postupně dostali všichni covid. A ten jste přivezli do Pardubic? Ano. No takhle to úplně nebylo, ale no, no, takže... Já si pamatuju na ty zprávy, na Pardubicku se silně rozšířil covid. Britská mutace. No a potom nám skončil to... skončil nám covid. Ano. A potom Česko šlo do lockdownu. Takže to byla sranda pro nás. Yeah. Jako hlavně pro kluky to bylo těžký, protože samozřejmě já tady mám rodinu, pro mě to bylo trošku jednodušší se sem přestěhovat, ale pro ně to byl větší risk, ale my se máme moc, moc rádi a věříme tomu projektu a rozhodli se potom, že jsme tady ještě vlastně jako už druhým rokem, kluci se našli práci. A... Co dělají? Učí norštinu? Ne, učí ve školách hudbu. Jo, hudbu. Mm-hmm. Tak o norštinu by mohl být zájem, ne? Prosím? O norštinu by mohl být zájem. Tolik ne. tolik ne, já jsem se tady zaspívala. Můžeme s tou udělat muzika, ale žába to nevím, jestli víš, tak ten dokonce hrál Petra Jandu. Ha. To je pravda. Jako měl paruku, jo. Dobrý. Ne, já ho hrál za mlada, takže já paruku neměl. Teď se ptali Petra Jandy, jestli by ten muzikál jako k výročí nechtěl jako znovu obnovit. On říkal, tak jste blbý, lidně hrál za mlada a Marie šedivý jak lišeník. Chápu. No, nějaký. Ale Aleš byl v Americe, ty jsi tam dokonce narodila, ne přímo? Já jsem se narodila v Buffalu. Dobrý. Já se moc nepamatuju. A ty jsi tam nepak... No, jo, potom, no, jako potom si to pamatuju. Na ten porod se neptám, ale to se neptám maminky. Když jsem se zrodila. Ne, to mě nezajímá, co jsi to okamžik prožívala, ale potom jsi tam byla kolik, do 13 let? Do 13, no, mezi tím jsme byli v Pardubicích asi rok a půl, ale jinak jsem byla do 13 v Americe v podstatě a v Kanadě chvilku a pak do Prahy. Až do 19 a potom jsem jela do Anglie. A tak to muselo být hezký, ne? Jo, bylo to skvělý, bylo to krásný. Co ti jak utkvilo z Ameriky? Ty jsi hodněla na ten hokej moc než ty večírky, že jo? No, jo, taky. Asi ty lidi tam byly strašně fajn a kamarádky, s kterýma se vlastně i doteď občas bavím, což je hezký. Ale jinak asi nejvíc, jako mně se nejvíc líbila Kanada, asi z toho důvodu, že mám prostě ráda přírodu a my jsme měli za barákem les a každý ráno tam vyšla rodina srnek a bylo to strašně hezký. Takže třeba tady to zrovna se jako hezky, to se jako pamatuju. No. Kanadských srnek. Mm-hmm, to bylo moc hezký. Specificky tady tu rodinu. No a než jsi se dala k té hudbě tebe. Páro, čau, jo, dobrý. Co dělá ti srnku? Napovídá? A tebe rodiče netáhli ke sportu? Oni mě nechali, aby jsem se zkusila tak nějak jako všechno. Takže já jsem hrála chvilku, ne profesionálně, neplatili mě. Hrála jsem volejbal. Jako dělala, závodně, myslím. No, závodně, profesionálně. Ne, pořádně. Díky. A třeba v Kanadě platí od malička, co já vím. No a zkoušela jsem akvabely. Dobrý? Jo, to jsi první akvabela, co znám naživo. Tak vidíš. No, mi to moc nešlo, já jsem měla pořád nějaký záněty už, no to je jedno, to nemusím vysvětlovat, ale... Jako topila ses trošku v tom. Jo, no úplně, já jsem podváděla, což nedává smysl, protože samozřejmě musíš být pod vodou. Tak jak jak se podvádí? Ano, to je možná, proč jsem přestala, že mě vyhodili, že prejdej jsem pod vodou dost dlouho a já, to dává smysl, že mě tady nechcete, když mám být pod vodou a nejsem pod vodou. Tak... ty jsi podváděla, takže ses nadechovala nahoře. Jo. Mě to dával smysl v tu dobu, mě bylo třeba 10, já nevím. Jo, dobře, takže tě vyhodili jako akvabelu? A mě vyhodili, no a co jsem již, hraju na flétnu od malička, zkoušela jsem fotbal, to mi nešlo. Jako normální takový ten? No takový ten kopací. Bavíme se o Americe, tak tam, no, tam mají různý fotbaly. To máš pravdu. Ne, fotbal jako, jak znám, jako v Čechách fotbal kopací. Takový ten soccer. Takový ten soccer. No, soccer. No, soccer. No, no, no.
to by nešlo. No, zkoušela jsem prostě všechno, a, ale rodiče Balec mě nechali. Balec jsem taky vlastně tam. Jo, to je pravda, jak to víš. Já to vím, to říkám. To znáš moji mamku? Jo, jo. Jo? Pojď dál. No, to, bychom mohli objevit něco. No, takže baleta to taky nešlo, jo? Ne, mě to bavilo, ale vybrala jsem si volejbal, takže... Jo, z baletu na volejbal a potom k flétně příčný. No, to jsem začala... No, já jsem prostě dělala všechno, kdy jsem mohla nějak krasobruslení... To je strašně těžký slovo. Krasobruslení. Super. Děkuju. Krasobruslení. Já v tom slově taky vždycky padám. Je to těžký. No, prostě jsem zkoušela všechno a zůstala jsem u toho volejbalu, zpěv a... flétna, teď už tolik nehraju. A pak, pak jsi začala skládat první písničky? Ano, to jsem první písničku, první písničku jsem složila asi v 15. A, o čem byla? Já jsem jela do Řecka a tam jsem se zamilovala do nějakého Brita. A, zatím to dává smysl. A napsala jsem o něm písničku na ukulele. Co se tam tak asi zpívalo? Já prostě jsem u toho brečela zase. Mamma mia. Třeba. Co je to za kluka? V Řecku se nic jiného nepíše, ne? To je pravda. No. No, to si mu jako vyznávala lásku, nebo ti už zlomil srdce? Ne, to asi nikdy neuslyší, nebo on to jako neslyšel. To bylo až jako potom, co jsem přijala, byla jsem strašně smutná, že spolu nebudeme moc být. Na ukulele. Na ukulele. A ta písnička asi nikde není, viď? Možná je. Já jsem to snad zaspívala s, znáš, Ondru Havla? No. No, no, tak my jsme spolu chodili na herecký workshop. Ano. A nějak jako se mnou chtěl zaspívat na nějaký akci a on právě, takže jsme tu písničku vzali a on složil písničku, a teda on složil českou sloku a zaspívali jsme, je to někde na YouTube, ale je to asi velký cringe, já nevím, no, to nevyhledávajte to. Takže to bylo v 15 letech. No, tak nějak. No a potom jsem psala jsem tak jako písničku třeba za rok, protože já jsem se úplně jako necítila v tom, nebo cítila jsem se jako, že to je strašně trapný, že prostě to není dobrý a tak. A potom, jak jsem jela právě na tu vysokou školu, tak tam hodně po nás chtěli, aby jsme psali vlastní hudbu a tam teprve jsem se dostala přes ten strach, co je jako trapný nebo ne trapný, a tam jsem jako začala pořádně psát hudbu. Jakože už jiný z písniček než jednu za rok. No, my se zdržíme v těch 15 letech. Máme tady ukázku, když ti bylo 15. A to je skvělý, ty zpíváš... Ty rovnátka. To bylo skvělý. Takhle. To, že to je skvělý, to bylo vidět už na výrazu Lucky Bílý. Ano. Jo? Co červenám. Ne, není proč se červenat, co myslím. To ti jako nepřišlo dobrý? Když jsi se dostala jo, tam do finále, jako byl mi, no, jo, dostala jsem se do finále. Jako, ty takhle zpíváš a omlouváš se na to, mě bylo teprve 15? Ne, tak to je právě proč takový jako rostomilý. Jako no tak ty rovnátka byly rostomilý, já myslím, že pěvecky výborný. Jo. A pomohlo to ta soutěž? Jo, pomohla, ale vlastně potom všem já jsem se vůbec nějak jako nezapojila do té hudební scény v Čechách, protože já nevím, buď jsem si jako mě prostě bylo, já jsem prostě nechtěla zpívat kavry a chtěla jsem si dělat vlastní hudbu a v tu dobu jsem to ještě jako neuměla, tak jsem si řekla jako, že a taky mi nabízeli hodně jako českých písniček, ale já upřímně nebo já nevím, je slyšet, že mám třeba malinký akcent, asi možná malý, no, je tam prostě nějaký. A já, když zpívám v češtině, tak to je ještě horší a to by prostě nikdo nechtěl poslouchat, on to je fakt jako nepěkný prostě, takže já jsem, já jako... Nechceš zkusit dát třeba skákal pes přes uvez? Škákal pes, ne. Skákal pes. Ne, prostě mě to prostě nepřišlo jako dost autentický ode mě a mně přijde, že všechno, co vydávám do světa, tak chci, aby to bylo co nejvíc autentický a proč by to nebylo takový. Takže jsem si počkala a hlavně já jsem vůbec, no tom nejsem, že já jsem ale vlastně... Ale oni to mají v živý paměti. No, já jsem vlastně vůbec nevěděla ještě v tu dobu, jako jaký styl chci zpívat. Vlastně jsem ani nevěděla, kdo jsem pořádně já jako teenager, takže mě to přišlo takový, jako že si počkám, až trošku jako vyspiju do toho a zjistím vlastně jako, co chci říct lidem tím zpěvem. A to už teď víš.
myslím, že jo. Jo, já myslím, že jo. Tak jedna Eurovize reprezentovat Českou republiku, to je velký úspěch. Mimochodem, co na to rodiče, když si hrála volejbal, fotbal, to asi tatínek bral, když si říkala, a teď budu zpěvačka? Úplně v pohodě. Oni mě hodně podporují jako v hudbě. Prostě chtějí, abych byla šťastná, takže... Což jsem, když dělám hudbu. A tatínka zajímá hudba? Jo, stačí. Sorry, tati, ale on to ví sám. Ne, tak tady škoda slov, tohle to dalo za všechno. Táta, zpěv. No, jako baví ho texty, takže má jako rád básničky a texty a takovýhle věci. Jakože čte tvoje texty spíš než... Ne, ne, moje ne, ale jako, no, jako když třeba vydám nějakou písničku, tak hnedka chce vědět, jako, o čem je ta písnička a proč jsem to takhle napsala. Jakože mu to přijde hodně zajímavý, že se vlastně píšu vlastní texty, protože to by... Asi ho to jako bavilo, no, ale není to básničkář, to není slovo, nevím, básničkář? Pan básník. No, básník? Básník je ten, co je píše, ale ten, co... Milovník básník je básničkář. Takže jsem to řekla dobře. No jasně. Myslím, že si oplatili češtinu. To je jako typický, musí přijet z Ameriky, aby nám obhacovala češtinu. Jasně. Jasný. To je jako Dvořák, you know. You know, yeah. You know. Takže ty si tatínkovi řekneš, o čem to je, on to jako schválí? No, tak jako nemusí mi to schvalovat, prostě to tak je a... Takhle bych rozumí tomu? Anglicky? Jo, jasně, tak on umí anglicky. Tak tam žil, tak... No, a? To je pravda. ne, tak umí dobře anglicky tatínko. A co maminka na to? Jo, tak to byl asi první člověk, kterýmu jsem volala, když jsme zjistili, že jsme vyhráli to český, jakože jsem věděla, že pojedu do Eurovize, tak to byl první člověk, kterýmu jsem zavolala. A byla spokojená, no tak jako měla radost, protože já jsem do toho dala strašně moc práce a hlavně i s klukama, jako ono vlastně, já jsem jako nebyla ani dojatá z toho, že jako já tam jedu, ale spíš jako o ten kolektiv toho, jakože spolu hrajeme, já nevím, 5 let a přijedou do země, kde nikoho vlastně nemají, tak jsem byla prostě, a potom byl covid a nehráli jsme a bylo to prostě takový, že jsme ani nemuseli pokračovat jako kapela, takže já jsem spíš jako byla dojatá ne jako za mě, ale spíš jako za to všechno, co jsme jako do toho dali, takže spíš jako možná jsem brečela kvůli klukům, ne úplně jako kvůli mě. Jakože se ti podařilo vyvíst, že jako jsem přistěhovaný Nory do Itálie. No, tak nějak třeba. Dá se to tak, samozřejmě nějak. No, tak zase, kdybyste uspěli v Itálii, tak se tím možná budete živit, ne? Nebo zatím to je koníček? No, teď, jako rozhodně se, doteď jsme se, jako nemůžeme živit z toho, to je proč pracujeme a tak, ale chtěli, jako z tady té písničky, když už to teď jako nějak žije na Spotify a tak, tak samozřejmě nějaký peníze nám chodí, ale stejně všechny ty peníze jdou do další písničky, takže ono jako... on to je těžký si vydělávat hudbu. To je hudbou, to je těžký. Ale že by ti mohl říct, ale tak ten píše hudbu jenom pro sebe. Ale ty jsi dělala mazlichůvu? Ano. Co je mazlichůva? Mazlichůva je, když se staráš o pejsky. No to já se starám taky, ani mi to neplatí. No, tak prostě, že je venčím a když rodiče, když je páničci jsou pryč, tak prostě mám u sebe... Já jsem to jako začala dělat z důvodu toho, že za první mám strašně ráda psy, to je jasný, ale taky jakoby psychicky to bylo takový jako terapeutický pro mě, protože psy mají rádi všechny lidi a já jsem prostě chtěla, aby někdo měl rád, takže jsem... To ti bylo kolik? To je třeba před rokem, to je jako teď. Tebe v loni neměl nikdo rád. Ne, mě mají lidi rád. Ne, ale tak jako to je prostě jiná láska. Ach jo, ne, mají lidi rádi. Koupám. A ty jsi jako nemohla nikoho najít, tak jsi spořídila spoustu psů. Ne, tak jako já mám přítele, ale jako taky mě má rád, ale prostě mě to... Pak do víc. Těžko říct, chápu. Samozřejmě je můj přítel, ale jako prostě mě to prostě bavilo a přišlo mi to taky jako fajn prostě chillovat se psem. Takže jsi chodila, kdo chtěl, tak tomu si vyvenčila co psy, kočky, morčata. Ne, kočky ne. No, taky jsem mohla i jako ještěrky a tak. Jako to jsem nevenčila, že jo? To bylo tam, ale no, hlavně jako psy, no. Jsi se starala o ještěrky? Ne, ale mohla jsem, ale specificky jsem řekla, že to nechci dělat. Jo. A to se nebudu ptát, co na to rodiče. Domčela, co děláš? No, teď venčím ty psy, pak ty ještěrky mám ještě dneska. Mazlichůvu. Mazlichůva. To je pro mě ještě větší jako
obohacení té vokabulární jako zásoby než básničkář. Mazlíkova, já teda bych si nepředstavil toho doxitra, jo. Úplně, že bych si představil, že... Co bych si představil? Že když je člověk... No mně to přijde synonymum pro takový jako... Že když je člověk v cizím městě, třeba je inženýr na veletrhu, že si na hotel zavolá Mazlichůvu. Původně jsem si myslel, že dělá to tež. Připouštím, byl jsem trošku tvým výkladem zklamaný. Slovo je to krásný, ale že? Krásný slovo, ale navíc má teďka ještě bohulibou náplň, že jo? Na rozdíl od toho našeho výkladu. No, no. Mazlichůva. A to ještě děláš? No, teď už není tolik času. Teď já fakt jenom dělám Eurovizi. Teď ti stačí přítel. Jo, tak co? Teď jim dá to? Ano, ano. Ano, ano. Co? Ano. Jo, jo. A co on dělá? Taky muzikant? Ne, on je malíř. On je malíř? Hmm? To, což mě vlastně připomíná, ty jsi chtěla taky se věnovat výtvarnému umění, když jsi si říkala, že chceš odjet do Anglie a tam se celá barvama, rukama pomatlat? Já to nechám. Počkej. Že jsi chtěla malovat na sebe, jakoby barvou, si někdy říkala někde. Fakt? Hmm? Proč? To já nevím, to jsem zkušel. To je moje otázka. Aha, tak to vůbec, já nevím, byla jsem opila nebo něco, když jsem tady to řekla. To v tom tištěným rozhovoru nebylo úplně patrný. Aha, tak to nevím, to fakt... A nikdy jsi nechtěla malovat? Fake news, jo. Ne, já jsem úplně to, já jsem skoro v osmý třídě propadla z výtvarné nauky, co jsem nevěděla, jako, že... Ideální pro progresivní umění. Jako děje, což je jako divný, ne? To se jako nedělá dětem. Jsem jako myslela. To se nedělá, ale dá se s tím malovat, jakoby... Proto by mi možná sam odpovídalo to malovat po sobě rukama, to bych si dovedl představit. Jo, tak jako asi bych to mohla zkusit někdy. V té Anglii... Byla jsi v Anglii na hokej někdy? Byla jsem. Byla jsem v Manchesteru na hokej, protože já jsem tam pracovala jako číšnice. Ano. A nějak jsem se začala bavit s nějakým člověkem, co tam jedl, nebo kterýho jsem obsluhovala. A nějak jsem se dostala k hokeji, vůbec nevím jak. A právě on říkal, že je manažer pro nějaký tým Manchesteru. A jestli bych chtěla lístky, tak jsem jela s kamarádem. A byla jsem na hokej, no, v Manchesteru, což... bylo ne dobrý samozřejmě, protože tam prostě tam to je prostě jako pomalej hokej, ale bylo to zajímavé, jako hráli tam Kanaďani a Američani tam taky byli, ale prostě to je to jiný level. Jako mnohem horší než samozřejmě jako v Čechách a tak, takže. Ale bylo to zajímavý. Přemýšlím, než který český tým hraje Manchester hůř. Já v Čechách je dobrý, skvělý hokej. Skvělej. Stají dlouho nebyla, veď? No nic, ne. Ale... No jak jestli to máš z domova, tak to samozřejmě chápu, no. Já nemůžu říct nic jiného, že jo, jako... Nemůžu říct, že je tady špatný hokej. A není tady špatný, je tady skvělý hokej. Jenom se to nepovedlo tenhle rok na olympiádě, to bylo smutný. Kdyby jenom ten rok... No nic, ale... A ty jsi nechtěla nikdy zkusit hokej, mimochodem, teď jsme měli velký úspěch, když zmiňuješ olympiádu s dívčím týmem. Ano, to je pravda. Ne, já nemám ráda agresivní sporty. Jo. Já nemám rád, když na mě lidi šáhají. Jako při sportu já nemám rád, když na mě lidi útočejí. Takže proto jsem hrála volejbal, protože tam jsem jako s holkama na jedné straně a nikdo mě neatakuje. Takže proto jsem neměla ráda fotbal a takovéhle sporty. I když jsem dělala kickbox 2 roky, to vlastně nedělala. To ti nevadilo, když na tebe někdo šahal? Ne, tak já jsem jenom trénovala, ale jako nikdy bych s nikým jako nesoupeřila. Nikdy. Já to prostě, já nevím, já bych jako... Já nemám rád, když se o mě jako lidi otírají a tak, takže... Proto přestala s těma akvabelama, že vždycky, když jí... Tam jsem byla prostě co... Když jí tahali z té vody potom, tak to se jí není. Takže ne. Ne, neskoušela jsem hokej. Hokej ne, takže normálně tohle z toho. Prosím tě, na závěr, někde se vždycky objevuje, že tvůj tatínek by kandidoval na Hrad? Jo, to se ještě pořád objevuje. No, takhle, ne často, objevuje se to většinou před prezidentskýma volbama. Jo, klasik, jo, jo. No, jako četla jsem to občas, ale nějak jako... Já nevím, co... Co ty na to? No, abys první dcera. No, je to, to znamená, že bych musela takhle často mluvit před lidma, což... No, jako já to neumím představit, tak já ho jenom znám jako... hokejistu, takže bylo by to něco novýho. Nemohl být prezidentem. To je pravda, tak vlastně Arnold jasně, byl vlastně taky, že taky jo, v Kalifornii. No guvernérem, že? No, tak jako samozřejmě by to bylo jako zvláštní pro mě, protože
ho neznám jako politika, takže, nebo jako prezidenta. On se zajímá o politiku? Jo, má rád politiku. Nikdy se běž přečíst jeho Twitter. Pa, proč se směješ? Nevím, protože je to prostě, kolik je tátovi? No, prostě 57 a kdokoliv je na ten Twitteru starší, tak je to prostě vždycky vtipný. Starší než... Ne? Já nevím. Ještě, že už jsem ho zrušil. Ještě, že tam nemám věk. Nad kolika to je trapný, směšný? Ne, tak jako, tak já to nemyslím zle, jako prostě... Tak já myslel, že až bude tady ta reklamní kampaň Hašek na hra, takže mu budeš dělat sociální sítě. No, můžu to zkusit, ne? Ale tak to se ne... Ale on nebude prezident, ne? Nebo máš nějaký info? Nebo... Takhle, prvotní musí jako kandidovat, aby mu vědět. Ale právě. Ale ještě se k tomu nedostal, takže můžeme si o tom popovídat, jestli to někdy stane. Já si myslím, že jako ne. A když tak to asi oznámí na Twitteru, ne? No určitě, že jo. Nějaký hashtag je tam. Tati. Jako myslíš hashtag já nahrad? Když to bylo. Podpořte mě, ať je Nagano. Třeba. A kdyby za tebou přišel, jako aby, co bys mu poradila? Hodně štěstí asi, ale... Tak jako já mu nemůžu říct, nedělej to, že jo. Je to dospělej člověk, takže... Hele, já jenom s těma xenofobníma Čechama bych nedoporučoval hashtag Hasan na hrad, jo. No ale představa je to lákavá. No a ty bys ho nevolil? Já? No ne, nevím, to se mi... Já mám tátu, která jako mimochodem strašně rád a nesmírně si ho vážím, jo. Ale úplně nevím, jestli by měl být prezident. Já jsem byl by třeba dobrý ministr sportu, ne? To by dávalo větší smysl. Ale taky on, jak má ty psy, tak by mohl být ministr psů. Mazlichův. No? Mazlichův. Se napíšu. Já už úplně vidím ten energy drink Mazlichův. Nice. No jasně. To nějak... Nice. Mazlichův. To je krásná představa. Hmm. Takže buď Mazlichův nebo prezident. Třeba. A nebo prostě zůstane u... Nebo u sportu. Nebo u sportu. A nebo zůstane tím tatínkem. A ne, přesně tak. Tak ať se vám daří. Děkuji. Dominika Hašková. Děkuji.